Můžete se otvírat quick nebo end slow, jak jste si jo? Jenom ukážu možná to end slow, je takový slow, na tím, co quick, následuje slow, quick, quick, partner už přednává a v tuto chvíli slow se my jakoby oddálíme trošku od něj a následuje quick, quick, slow. Slow and slow. And you are saying quick, slow.